Dámy a pánové, na tomhle kanálu jsme hráli šachy, prší, vole, bůh ví co ještě, ale chybí nám tady ještě jedna desková hra, na kterou jsem ještě neudělal let's play, vole. A to, dámy a pánové, hra našeho dětství, při které jsme mohli rozmrdat snad úplně všechno, ty vole, a to Člověče, nezlob se. Ano, dámy a pánové, našel jsem tady nějakou random Ludo Friends, vole, nebo Ludovit Friends, kámo. Člověče, nezlob se, my si to dneska zahrajeme, kámo, dáme si z toho let's play, vole. Ok, takže hudba tam není, vole, takže vám tam dám nějakou svoji hudbu. Dámy a pánové, každopádně, jak se budeme jmenovat? Každopádně určitě nebudem holka. Tady ten týpek taky ne, tady ten to, no tady to vypadá, kde byl. Tady vypadá dobře, tady vypadá dobře. Dáme si nějaký name, píče, mám tam XD, ne, brácho. Jednoduchý, dámy a pánové, dáme si versus bot, dáme si jenom dva hráče, protože zase tady nemůžeme být, kámo, celý den, víc, co. Tak, roztočíme si naši tady. Tuhle, hoši, já jsem hned trefil šestku, ty pičo, tak to je hustý, dámy pánové. Každopádně tuhle hru jsem hrál, kámo, třeba tak naposled, když mi bylo třeba 8 let, nebo 8-9 let, něco takového, kámo. Budu rád, že si to budu pamatovat, tuhle hru, ok, jak se to hraje, takže takhle to zajebeme, dámy a pánové. Ty pičo, koho by kdy napadlo, že budu dělat let's play, ty vole, na Člověče, nezlob se. Každopádně tohle bude takový nezajímavý, řeknu vám tady jednu věc a to můžete si všimnout, že mluvím tak nějak divně, mám v hubě takový dost jako železový, co, takže se mi s tím mluví na hovno, budu mít rovnátka, ok. Takže teď musí té chvíli přetrpět, nevím, bude to asi rok, ty vole, což asi úplně chvíle není. Tak, dáme si tady 5 a jedem, dámy a pánové, jedem do domečku, ty vole, já to tady porazím Harryho, dámy a pánové, XDD porazí Harryho, dámy a pánové. Tak, 6, já nechci novýho týpka, mrdám novýho týpka, vole, pojď novýho, pojď. Ty vole, zase, kámo, hraju jenom já do píči, Harry, hraj taky, ty zmrde. No, vole, ty vůbec nevíš, jak se to hraje, vole. Tak, 3, dámy a pánové, mi tady to týpka, výborně. Dostaneme se co nejrychleji do domečku, dámy a pánové. Piče, ale občkej, když stoupne na moje políčko, tak vole, mě sundá, ne, ten blbeček. Ty vole, Harry, ty zmrde, opovaž se. Říkej mi zmrde. Tak, hodil jsem 5, dámy a pánové, pojďme 5, ty vole, tak. Co hodí, nehodí 2, že ne, ty vole, 6, výborně, blbečku. Tak, nazdar, jdi do píči, blbečku, tak. Hej, já bych si chtěl taky zahrát, vole, jdi s tou 6 do píči, tak, výborně. Tak 2, děkujeme převelice, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Pičo, nemohl sundat, kámo, tak to jsi posral, ty vole, tak ty jsi dobrý. Harry, pičo, ty jsi zabiják, ty jsi kámoš, ty vole, takzvaně, jak se říká, vole. Tak pojď, jedničku, dáme si jedničku, pojď. Ty vole, to tady, kámo, komentuju, jak ty vole, losování sportky, ty vole. Tak Harry, vole, mi může maximálně tak políbit prdel, já si dám jedničku tady a jeden bomby. Tak dáme si 5 a máme, dámy a pánové, prvního ve fucking domečku. Jednoduchý brachu. Bylo by dobrý, abychom hodili 6, protože furt je lepší, kámo, mít v záloze jednoho týpka, který prostě víc co, ty vole. To tam pokraje všechno, bude mi kryt záda, vole. Včera mi došlo, kámo, že docela dost, kámo, mýho publika tady tuhle hru hraje normálně, kámo, jako deskovou hru, vole, protože všem je tak 8 let, kámo. Ne, já si jám prdel, okej, nemám proti vás nic, jestli máte u mě odběr a dáváte mi lajky a sledujete mě, te zabijáci. Píčo, online Člověče, nezlob se, ty vole. Pome. No, uvidíme, jestli se budu zlobit nebo ne. Hele, dívej, tady ten se bude zlobit. Ty vole, pojď. Kámo, jedničku, potřebuji jedničku. Ty sráči, vole, ten pič. A jo, dáme si ještě jednoho týpka tady do zálohy, výborně. Tak, děkujeme převelice. Pičo, 6. Dámy a pánové, ty vole, jak se to dělá, ty vole. Takhle to musíš umět hrát, kámo. Já ty karty. Ne, ty karty, vole, hovno karty, jsem Jolanda tady, nebo co, ty vole. Joj bože můj, holka moje. Ej, jo počkej, já musím dostat tady do toho trojúhelníku, aha, no tak vole, proč mi to nikdo neřekl. Každopádně já tady ty čísla, tak ve sportce, kámo, vole, jak v loterii nějaký, kámo, já tomu úplně pošéfený, víc co. Ej, tady ten zelenáč, pičo, mi může políbit prdel, kámo. No vole, 1, 2, 3, 4, 5, 6, jo dobrý, nesundal by mě. Ty piče, abych ho zabil, kámo, já bych normálně vlítnul do toho monitoru. What? Dáme si tady toho, protože ten Buzanon vyhrává, ty vole. A to se mi samozřejmě nelíbí, vole. Co tady, 2! Yes, kámo, hvězdičky, pičo, mám v trojúhelníku typka, nazdar. Ty vole, já to vyhraju, kámo. Nějaký Harry, ty vole. Oranžovlasatej. Pič, vůbec neví ten typek. Vůbec, kámo. Vůbec, vole. Ty vole, hoši, já mám tady úplně flashbacky na dětství, kurva, když jsem to hrál, ty vole, jak zabiják do píči. Jsem píčo skoro rozbil, kámo, se starám držky a můj mám mě taky, vole. Ne, ježiš, co jsem to řekl, dámy a pánové, ježiš Maria. Člověče, nezlob se, samozřejmě míru milovná hra, kámo. Tak určitě. A to jsou nějaký úplně debilní pravidla tohle, kámo. Jak musím, ty vole, tady do trojúhelníku, vole. Vždycky jsem potřeboval tady do domečku, kde jsem teď, ty vole, kámo, to neznám, víš co, to úplně. Sračka, víš co, úplně. A výborně, ono mi to dělá automaticky, tak se nemusím o ní starat teď. Ej, hoši, co vy tady, ty vole, co vy tady? Tak dáme si tady 2. Kdo má 2 v domečku, ty zmrde, Harry, ty vole. Píčo. Harry vůbec neví, kámo, vůbec, kámo. Ten, ty vole. Ej, dámy a pánové, já jsem mu ho sundal. Ty pičo, hoši, na to si dám bombo,
Počkejte. Ty píčo, budu tady u toho žádat bombony, kámo. Tam opáš se hodit jedničku, ty zmrde. Jo, dobrý, ty vole, dobrý. Pohodička. Tak já myslím šestku, já myslím posledního a ty máš jenom dva, ty vole. Vůbec neví ten typek. Vůbec, kámo, já ho porazím jak zmrt, kámo. Čekujte to. Ne. Tím Snapchat mi, dámy a pánové, posílá zprávu. Gol, ty vole. Ty píčo, co to je, ty vole. Tak všichni budou vydat držky, ty vole, řvou gol. Ježišmarja. Jo, počkej, já musím brát, ty vole, skurvenej Snapchat, dámy a pánové, ty vole. Sračka, bych se mě odinstaloval, ty vole, píčovina, kámo. Jsou tam sami blbeci na tom Snapchatu, ty vole. Je co? Lidi, kteří vůbec neví, jak se hraje u Člověče nezlobce, vole. Se na to kouká někdo, kdo mě má na Snapchatu, píčo. Vyzývám vás, ty vole, na Člověče nezlobce. Ty vole, Harry, jo, dávej bacha, jo, dávej si bacha, ty vole. Já jsem ti říkal, dávej si bacha. Tak, dámy a pánové, Harry nedopadne dobře, Harry ne. Hej, pičo, ale to kámo. Ty sráči, ty vole. Pičo, já ti ukážu, ty zmrde, ty vole. Buzerant, ty vole. It's time to stop. Česku mi tam hoď. Pičo, já chci dalšího typka, já chci sunout tady toho blbečka, kámo. Plej zmrt, ty vole. Mohli by ty psi, ty vole, venku přestat, kurva, štěkat do píči. Ne. Já jsem trochu ovlivněnej tady tou hrou, dámy a pánové, takže mě omluvte, OK? Jednička, opovaž se hodit jednotku. Tak. Výborně. Tak asi. Počkej. Tak a hoď mi jedničku, platí. Jo! Ty vole, já jsem to předpověděl, dámy a pánové, jak zmrt. Ej, kdo je v píči, pane Harry? Jak to, že mu padla šestka? Hej vole, to je buzna, ty vole. Ale čekujte to, to bylo úplně ghost, kámo, to bylo úplně, ty, kámo, přímě stál Bůh a všichni moje strážní anděle a všichni duchové, kámo, co tady jsou se mnou, do píče. Děkuji vám převelice, ty vole, zachránili jste mi, kámo, teď všechno, ty vole. Teď to budu moct ještě vyhrát, vole. No to asi jako ne. To bude zvrat jak zmrt, kámo, zvratky, ty vole, to budou, no to budou za chvíli, ty vole. To je, tomu nesmí padnout jednička, kámo, nesmí prostě, nesmí, ty vole, v žádném případě, ej, další šestka, nazdar, potřebuji dvojku, pojď. Hoši, co to je do píči? Mě kámo vesmír nějak přeje, ty vole, co to je do píče? Ty vole, hoši, tak pojďme, 2v1, ty vole, hoši. Kdo má ty tři kuželky, pičo, v domečku? Já, pan XDDD, a.k.a. Spotýpek, kámo, který nemůže mluvit, protože má zadrátovanou soudržku, ty vole. Ej, počkej, ale uklidíme se, ho, zelenáči. Já jsem říkal zelenáči, že se uklidníme. Já nevím, jestli jsi mi nerozuměl, ty kundo, ale... Já bych to chtěl vyhrát. Prosím, vesmíre. Teď padne šestka, teď... Hej, já to prohraju, vole. Jdi do kundy. Šestku. Ne. Já to prohraju, kámo. Čím, já jemu nebudou padat čísla, kámo. A to dám, čekuj to. No tak to je ztracený, vole. Ty vole, tévku. Ne, dámy a pánové, nesmíme tady, kámo. Není to ztracený, není. To vyhraju. Jemu chybí jednička, kámo. Já jsem prohrál nad NPCčkem, ty vole. Tohle nedávám, dámy a pánové. Musím se tady opřít, kámo, ty vole. Já jsem prohrál nad nějakým herym dementem, ty vole. Přitom jsem cítil, jak mi ten vesmír přeje, kámo. Nechápu, dámy a pánové. No, každopádně, dámy a pánové, jak se říká, Člověče nezlob se, nasral jsem se jak kretén, vole, takže ta hra, pičo, je totální clickbait, takže, vole, Člověče zlob se, kurva. Zlobím se jak zmrt. Každopádně, dámy a pánové, doufám, že se vám toto video líbilo, doufám, že se pobavili trochu, aspoň trochu, dámy a pánové, dejte mi like, dejte mi subscribe. Já už nemám nervy na toto hrát, kámo, podruhý, protože zase schytám nějakého dementa Harryho, vole, který mě úplně pojebe, pičo, takže nemám na to nervy. Zjistil jsem teď, že mám přesvícený obraz jako hovado. Hned to upravím, dámy a pánové. Tak, pičo, to vypadá debilně. Tak, necháme to takhle, dámy a pánové, venku je tma, venku je na hovno. Hoši, to je všechno. Čau, dej mi odběr, jestli mi dáš odběr, budeš frajer, kámo. Já jdu do hoven, já jdu tady šrat své bombony, kámo.